Ahoj, já jsem Markéta z fityogamarketa.cz a v dnešním cvičení jsem zaměřená na posilování zádových svalů, zejména tedy z přimlačů páteře, ale i mezilopatkových svalů, a to v případě, pokud máte problémy se zády. Když totiž máte problémy se zády, tak to cvičení musíte provádět velice opatrně, měl byste začít jednoduššími cviky a ne takovými, který byste mohli nějak nepřiměřeně zatížit páteř. Jak jsem říkala, cvičení je zaměřené na posilování zádových svalů, ale tu sestavu budeme začínat zpevňováním hlubokých svalů břišních a zádových, takzvaného hlubokého stabilizačního systému páteře, které právě potřebujeme zapojovat co nejčastěji, tak abychom záda trošku ochránili. Zároveň se budeme učit zapojovat svaly pánevního dna z toho samého důvodu. Takže není to chyba, ale na úvod nebudeme hned posilovat záda a budeme právě zapojovat tyto svalové skupiny. Pojďme na to. Začneme nohu na zádech s pokrčenými koleny. Ideální je, když budete mít po ruce nějaký pásek. Nemusí to být hned takovýhle jogový, ale jakýkoliv popruh. A na závěr, kdy budeme sedět ve skříženém sedlu, tak je dobré mít po ruce dechu. Hledu si na záda s pokrčenými koleny a budeme chvíli dýchat, protože i ten dech je při usilování obecně velice důležitý. Vezmeme si popruh a dáme ho do oblasti pod bedry. Trošičku tam, kde máme to největší prohnutí. Když povolíme zádové svaly, povolíme břišní svaly, tak s tím popruhem normálně můžeme hýbat. Když zatneme, stáhneme břišní svaly a zatlačíme bedry do podložky, tak ten popruh by tam měl být pevně. Nejprve můžeme otočit ruce dlaňově vzhůru, chvilku budeme jenom dýchat do břicha. Můžete dýchat i plným jogovým dechem, pokud znáte, ale stačí úplně pomalinko plynule nádech do břicha. Výdech, co nejdelší z břicha. Zatím nějak nezatínáme břišní svaly, spíš se snažíme prodýchat, uvolnit. Určitě pokud nedýcháte běžně, tak si vám pomůže, pokud si položíte ruce na břicho a pozorujete, jak se nám břicho s nádechem zvedá, nafukuje se jako balónek a s výdechem pomalinku břicho klesá. Snažte se co nejvíc prohloubit, prodloužit váš dech. A teď právě v tom dechu budeme zapojovat i břišní svaly, takže by se nám pak neměl popruh vůbec pohnout. Provedeme hluboký nádech do břicha a s výdechem stáhneme břišní svaly a stáhneme svaly pánevního dna. Jakoby vtáhneme svaly pánevního dna vzhůru, jako když zapírá zip těsný džín. A zároveň vtahujeme břišní svaly k sobě směrem k pupíku. Tím se nám trošku zatlačí bedra do podložky a neměl by se nám popruhnout. Takže hluboký nádech, jsou uvolněné svaly a s výdechem právě provedeme stažení svalů pánevního dna, stažení břišních svalů a popruh se nám ani nehne. Několik nádechů a výdechů s tím stažením všech svalů. Není to vtahování břicha dovnitř. To břicho se nám jenom mírně vtáhne dovnitř, ale jak jsem říkala, jsou to svaly pánevního dna, nahoru, vzhůru pupíku, ostatní svaly, stažení jakoby k sobě, také směrem pupíku. Ještě dva nádechy a výdechy. Tady už můžete krásně vnímat, jak se nám zapojuje celý ten střed těla. Ty hluboké svaly, které my právě potřebujeme co nejvíce zapojovat. Další cvik na to samé. Nohy máme pokrčené. Máme uvolněná ramena, uvolněné paži. Začneme tím, že se stáhneme svaly k sobě a budeme zvedat jedno chodidlo od podložky a můžeme střídat chodidla. Pokročilejší cvik je, že zvedáme obě nohy od podložky. Tam se nám ale spíš může stát, že zvedeme nohy, prohnou se nám záda a ten popruh se uvolní. Úplně stačí, a zvlášť pokud máte problémy se zády, zvedejte jenom stříhami pravou, levou nohu.
Nebo si můžete jenom představit, že zvedáte obě nohy a oni ty svaly se vám automaticky stáhnou tak, jak mají být. Že nádech, s výdechem zvedáme pravou nohu, nejprve výdech vtáhneme břišní svaly, pak zvedneme nohu. Nádech povolíme. Výdech, druhá noha. Nádech povolíme. Výdech, pravá noha. Zase si můžete kontrolně vyzkoušet, jestli se vám pohne pásek pod zády. Neměl by. S tím výdechem jsou záda opět přimáčknutá v podložce. Je to malinký pohyb. Stačí pár centimetrů nad podložku. No, pak je to taky účinnější. Můžete si i kontrolně zkusit zapojit břišní svaly a zvednout obě nohy. A ucítíte, jak je to opravdu těžké, tak abyste udrželi i spodek žeber na zemi a celou spodní část zad na podložce. Pomalinku dokončíme tohleto cvičení. Chytěte se za koleno. Nejprve pravé nohy. Nádech a s výdechem zatačíme kolenem do rukou a zase automaticky se nám stáhnou břišní svaly, tak jako v těch předchozích cvičeních. Výdech, nádech, nohu přitáhneme k hrudníku, co nejvíc, zlehka. Výdech, zatlačíme kolenem do ruky. Nádech, přitáhneme koleno. Výdech. Cvičte samozřejmě ve svém dechovém rytmu, plynulé. Tak jsme dýchali na začátku, ten dech musí být hluboký a dlouhý. S celým tím dlouhým výdechem zatlačíme kolenem do dlaní. Tady pro začátek stačí klidně tak 5 opakování. Zakončíme tím, že protáhneme nohu s nádechem a vystřídáme. Se chytneme koleno, nádech, s výdechem zatlačíme kolenem do ruky a automaticky se nám stavují břišní svaly. Nádech, přitahujeme koleno k hrudníku. Výdech. Ještě několikrát opakujeme. Vnímáme svůj rytmus dechu, přizpůsobíme tomu cvičení. Dýcháme zhluboka. A hlavně vnímáme všechny ty svaly, které zapojit máme. Hluboké svaly břišní a zádové. Svaly pánevního dna. To jsou svaly, které by se měly vždycky automaticky zapojovat, když dochází k jakémukoliv zatížení zad. Ale ne vždycky se tak děje. Stačí, můžeme krátce přitáhnout obě kolena a pohoupeme se strany na stranu. Uvolníme. Můžeme i odevzdat pásek. Položíme pravé chodidlo na levé, nádech a s výdechem tlačíme chodidly do podložky, druhým chodidlem do kolena a vytáčíme jenom kousíček, tak aby se nám nezvedla pravá lopatka z podložky. Nádech, přesun, výdech na druhou stranu. Když takhle tlačíme chodidly do země, opět je zapojen střed těla. Ještě jednou na druhou stranu. Taková mírná torze. Přehodíme nohy. Nádech, výdech vytáčíme, lopatka je na zemi. Chodidla tlačí do kolena a do země. Vnímáme trošku spevněné břicho. Cvičíme právě hodně pomalinku a s dechem, tak aby jsme stihli vnímat všechno to, co vnímat a pozorovat máme. Uvolníme nohy, opřeme o podložku, nádech a s výdechem vytáčíme na jednu stranu. Ramena držíme na zemi, hluboký nádech, rozprostřed ramena po podložce, výdech, vytáčíme hlavu na opačnou stranu. A chvilku jenom prodýcháme, tím se nám protáhnou břišní svaly, hluboký nádech a výdech. A ještě přetočíme nohy na opačnou stranu s výdechem, nádech, zase rozšíříme hrudník, ramena na podložce. Výdech, vytáčíme hlavu na opačnou stranu. Dva pomalé nádechy a výdechy do břicha. Povolte nohy, povolte záda, břicho.
Nádech, vracíme nohy do střední polohy. Teď budeme zapojovat jenom soli pánevního dna. Chodidla na šířku boků. Chodidla míří dopředu, kolena. Stejně tak nějak nevtáčíme, nevytáčíme. Ruce podél těla. Nádech a s výdechem budeme podsazovat pánev a zároveň hodně vtáhneme soli pánevního dna dovnitř. Dovnitř a vzhůru. Jste jako když zapínáme ten zip. Nebo jako když se nám chce hodně na záchod. Pomalinku uvolníme. S nádechem uvolňujeme a s výdechem ten výdech nám pomůže právě k tomu stažení svalů. Nádech. Výdech podsazujeme. Ještě pojďte několikrát, se pro začátek stačí třeba jenom 5 opakování. Postupně opakování můžete zvýšit až na dvojnásobný počet. Jsou to malé pohyby, zdánlivě se nic neděje, ale je to právě to nejdůležitější, správné nastavení těla. Teď půjdeme s bokama trošku výš, opět nejprve s výdechem vtáhneme. Svaly pánevního dna a pak s nádechem pokračujeme pomalinko obratel po obratli výš, až někam do úrovně hrudníku. Ale nejdeme úplně do můstku, jenom se mírně odtlačíme od chodidel. A s výdechem obratel po obratli úplně dolů, až uvolíme i pánev, svaly pánevního dna. Nádech, výdech, vtáhneme svaly pánevního dna, podsadíme pánev. Nádech, pokračujeme nahoru. Ne úplně do maxima, jen tak, že se nám trošku srovnají záda. A pak obratel po obratli opět zpátky. Ještě pokračujeme několikrát. Fázovitě s dechem. Vnímáme dech a vnímáme svaly pánevního dna, které držíme po celou dobu cvičení vtažené. Ale ve chvíli, kdy vrátíme boky na podložku, tak je povolíme. Zároveň vnímáme i páteř, zlepšuje se nám trošku mobilita páteře. Můžeme dokončit, povolíme. Přecházíme do vzporu plečmo. V tom vzporu plečmo přecházíme vždycky překulením. Ne švihem nahoru, ale jenom překulením přes bok právě tak, aby jsme si zbytečně nenaváhali záda. Srovnáme se ve vzporu plečmo. Správné nastavení těla, dlaně pod rameny, prsty do široka, loketní jamky jsou proti sobě, nejsou úplně vtočený a vylomený, lokty dopředu, ale lokty do stran, loketní jamky proti sobě. Kolena na šířku boků. Když zatlačíme rukama do podložky, srovnají se nám lopatky, zatlačíme koleno do podložky, srovná se nám trochu pánev. Krk není provýšený dolů. Nemáme hlavu ani v záklonu, máme krk naprosto v neutrální poloze, neměl by nás za krkem vůbec bolet. Takhle je správné nastavení vzporu klečmo. I cítíme, že když tlačíme těmi koleny a dlaněmi do podložky, že se nám znova aktivuje břicho. Takže to je výchozí pozice pro všechny cviky. Nejprve zapojíme mezilopatkové svaly. Budeme se odtlačovat od dlaní a trošku se vyhrbíme. A pak se trošku prověšíme a zase stáhneme mezilopatkové nebo lopatky celý víc k sobě, takže se aktivují mezilopatkové svaly. Protáhneme mezilopatkové svaly, stáhneme k sobě. Hlídáme si tu spodní část trupu, ta by měla zůstat v neutrální poloze. Koleny tlačíme do země. Pracují mezilopatkové svaly. Jsem malinký pohyb a musíme cítit střídavě jejich protažení a stažení. Výdech při stažení svalů. Nádech při protažení. Tady si toho opakování můžeme dát více. Zhruba tak 8. Jak nám to vyjde s dechem. Pak se srovnáme o to odtlačení. Se vrátíme do takové střední polohy, tam, kde jsou ty lopatky u těla. A budeme pracovat s tou spodní částí těla.
vůbec nám nehnou lopatky, nehnes nám hrudník a podsadíme pánev, jak to jenom půjde. Když máme pánev podsazenou, jdeme ještě dozadu, jako by nás někdo táhl za bedra dozadu. Malý pohyb. Výdech. Nádech, vrátíme se. Výdech, začínáme zase podsazením pánve a táhneme dozadu. Nádech, vracíme se. Už můžeme krásně vnímat ty svaly pánevního dna, ty hluboké svaly, jak nám pracují takovýmhle mikropohybu. Tak ještě dokončíme. Srovnáme se. To je stačí. Opět srovnáme záda v té základní poloze, tak aby jsme mohli už trošku zatížit svaly. Protáhneme levou nohu a pravou ruku do dálky. Tady cítíme, že se nám aktivuje hodně břicho, tlačí ta dlaň kolem do podložky, pracuje rameno, jížďový sval a zadní strana stehna. Nádech, vytahujeme se do dálky, výdech, loket za koleno. Pokud cítíte nějakou nepřiměřenou bolest v zádech, tak můžete nohu klidně opírat o podložku. Záleží na tom, jaké problémy se zády aktuálně máte. Nádech protáhneme do dálky. Výdech stáhneme, loket za koleno, hodně vtáhneme břišní svaly. Střídavě posuneme záda a břicho. Půjdeme tak 6 opakování. Zase plynulé, s hlubokým dechem. Vnímáme dech, vnímáme svaly. Uvědomujeme si práci našeho těla. Položíme ruku zpátky. Můžeme se vyhrbit s výdechem. S nádechem trošku prohnout. Výdech vyhrbit. Nádech srovnat. Teď budeme zvedat pravou nohu na levou ruku. Zase se srovnáme. Aktivujeme břišní svaly, nádech, vytáhneme se do dálky, výdech, stáhneme břišní svaly, nádech, jdeme do dálky, výdech, stáhneme. Případně máme nohu opřenou o podložku. Hluboký dech. Pozorujte své tělo, jak pracují záda. A dokončíme naposledy. Nádech a výdech. Vrátíme ruku na podložku, můžeme zase několikrát vyhrbit. Prohnout s nádechem. Ramena dozadu, hlava vytažená, ale nelámeme krk. Výdech. Srovnáme se a přecházíme pomalu do nohu na břiše. Hlava opřená o čelo. Ruce dáme do svícnu. A tady v těch cvičeních lehu na břiše bude nejtěžší udržet úplně uvolněné nohy a hýždivé svaly. Nejprve jenom několikrát zvedneme lokty od podložky a hodně stáhneme mezilopatkové svaly. Vracíme ruce zpátky. Máme uvolněný krk, uvolněné nohy. Máme jenom ramena, mezilopatkové svaly. Výdech. Stahujeme, nádech, vracíme zpátky. Hlídejte si, ať ramena nevytahujete k uším, naopak jsou stažené od uší dolů. Cvičíme zase klidně, pomalinku, zhruba takových 8 opakování. Povolené nohy, povolené i svaly v obličeji. Půjdeme naposledy. Trošku si to cvičení změníme. Vytáhneme ruce a hlavu. Nádech. Výdech. Vracíme. S dalším nádechem zvedáme pravou ruku a díváme se za rukou.
Výdech vracíme na druhou stranu. Vracíme. A střídáme. Zvedneme ruce. Zvedneme hlavu. Uvolněné nohy a jíždě. Vracíme hlavu. Vracíme ruce. Vytahujeme ruku. Díváme se za ní. Vracíme hlavu i ruku. Druhá ruka. Pohled mírně do strany. A pomalinku návrat. Cvičíme zase fázovitě. V každé té fázi si uvědomíte, že nohy jsou úplně bez napětí. Naopak hodně vnímáme mezilopatkové svaly. Určitě cítíme i ramena. Držíme pořád ramena od uší dolů. Když zvedáme trup, tak už zapojeme právě vzpřimovače páteře. Dokončíme. Zastavíme, uvolněte ramena. Ruce protáhneme do dálky. Hlava bude zůstávat na podložce, budeme střídavě zvedat pravou ruku, levou nohu a pak obráceně. S tím, že, jak jsem říkala, hlava je na zemi, vytahujeme malinkou ruku a nohu do dálky. Nádech a s výdechem teď zvedáme ruku, nohu, kam až to jde, pomalinku, plynule. Žádný metání, výdech pomalu, plynule návrat. Takže výdech nahoru, nádech dolů, výdech nahoru, tam stahujeme svaly, nádech. Povolujeme. Výdech. Nádech. Tady už můžeme pozorovat zádové svaly, práci právě svalů podél páteře. Pracuje navíc i rameno, jižďový sval, zadní strana stehna. Cvičíme pomalu, klidně. Zároveň ruku a nohu trošku táhneme do dálky. Dokončíme, uvolňujeme, propleteme prsty za zády, pozice sarpásana, nejprve dynamicky, pak chvilku i staticky. Musíme ale opravdu zvládnout to, že udržíme jížďové svaly a nohy úplně bez napětí. Nádech a výdech, stáhneme ruce dozadu, malinko zapažíme a pak jenom sjíždíme podél nohou dolů, si můžete kontrolovat i uvolněné nohy. Nádech nahoru, výdech pomalinku dolů. Povolíme i ramena. Čelo opřené o zem. Nádech, zvedáme ramena, protahujeme ruce, zvedáme hlavu od podložky, ale jenom tak, že se nám protáhnou prsní svaly, zvedneme hrudník a necháme úplně uvolněné svaly na nohou. Ještě půjdeme třikrát. Nádech nahoru, teda ten nádech pomáhá se zvednout. Výdech dolů, uvolňujeme. Pracují hodně zádové svaly. Nesmíme ale pomáhat si nohama. Zvedneme se jenom tak, co nám zvládnou udržet zádové svaly. Nádech nahoru, naposledy výdech dolů. A připravíme se na krátkou výdrž v pozici sarpásana. Hluboký nádech a výdech a s nádechem se stáhneme. Ramena, záda, uvolněné nohy. Malinko tlačte pání stytkou kostí do podložky. To nám právě udrží tu pozici tak, jak má být. Hluboký dech. Takže stytká kost tlačí do podložky, ale nohy jsou bez napětí. Dýcháme pod ramena, pod klíčku, do hrudníku. Hluboký nádech a s tím dechem jdeme pomalinku dolů. Můžeme krátce relaxovat, takzvané tygří relaxaci. Stejný loket, stejné koleno. Přitáhneme pokrčené k sobě, vytočíme hlavu na tu samou stranu. Jeden pomalý nádech a výdech. Pokud cítíte, že jsou záda hodně zatížená, vždycky si odpočíňte. Kdykoliv během cvičení. Pomalu se vrátíme zpátky. Další pozicí bude arhanta nodasana, tak bude statická.
Protáhneme pravou ruku, uvědomíme si levou nohu, pokrčíme. Vytáčíme ruku a chytáme se za kotník. Držíme, přitáhneme patu k hýždi, tak aby se nám protáhlo stehno. Hlava je opřená začátku o čelo. Vytáhneme levou ruku, pravou nohu do dálky. Nádech, vytáhneme ruce do dálky a malinko nad zem a výdech zatlačíme kotníkem do ruky a trošičku zvedneme i hlavu. Že ruka, noha protažená do dálky, druhá ruka, noha malinko táhneme vzhůru tím, že tlačíme kotníkem do ruky. Opět tlačíme hodně stydkou kostí do podložky, pohled za rukou, nemáme krk napětí, taková neutrální poloha, pracují zádové svaly. Mějte si jen tak krátkou výdrž, abyste cítili, že zbytečně nepřetěžujete záda, už to těžší pozice. Nádech a s výdechem klesáme dolů. Provedeme si tygří relaxaci na druhou stranu. A vystřídáme i pozici. Takže pokrčíme pravou nohu, levá ruka se chytá za kotník. Pravou ruku vytáhneme do dálky, levá noha vytažená do dálky, nádech, zvedáme trošku od podložky, zatlačíme kotníkem, vytahujeme se mírně vzhůru, pohled za rukou, pár hlubokých dechů, tady nám hodně pracují záda. Hluboký nádech a s výdechem pomalinku klesáme dolů a ještě jednou si dáme tygří relaxaci. To je moc příjemný cvik. Relaxační poloha. A bude nás ještě čekat pozice šalabhasana. Taková jednodušší varianta, kde právě budou hodně pracovat s přimlače páteře, které jsme teďka připravovali. Ale i mezi lopatkové svaly. V této jednodušší variantě si necháváme dlaně opřené vedle těla. Budeme zvedat hlavu, zatlačíme stydkou kostí do podložky. Ramena se srovnáme, nemáme vytažený uší, lopatky máme upřené, hezky se srovnáme, hezky zvedneme hrudník, zatlačíme bradu trošku proti krku a pak zvedáme i nohy. A dýcháme, dech probíhá. Opírejte se jenom takhle o prsty, rovnejte se ramena, jakby trošku rotujte ramenama ven. Dech probíhá. A teď nám hodně pracují záda. Právě ty svaly podél páteře. Ale musíme držet i krásně zpevněné mezilopatkové svaly. Ramena stažené od uší dolů. Vedlejším bonusem je to, že se nám zpevňují i jíždě a zadní strana stehen. Hluboký nádech, výdech uvolňujeme. Můžeme ještě jednou do té tygří relaxace. Provedeme dva hluboké nádechy do zad a budeme přicházet už do sedu. Do toho sedu opět přejděte přes leh na boku, kulatě, pomalinku, tak aby jsme tím zádu zbytečně neubližovali. Přijde na řadu deka. Zvlášť pokud nemáte úplně rozhýbané nohy, kyčle, nebo máte zrovna problémy se zády, ta deka je ideální pomůcka pro to, abyste si ji podložili jen tak lehce, úplně pod kostrč. Takže se nám trošičku přesune ta pánev dopředu. A pak je ten skřížený set, kde jsou paty za sebou, kolena u podložky, takže se alespoň přibližují k podložce, je stabilnější a celkově příjemnější. Udržíme celou spodní část zad krásně rovnou při cvičení, což je to, co potřebujeme. Nejprve se srovnáme. Opět chvilinku budeme pracovat s dechem. Ruce položíme na kolena, ramena stáhneme dolů, jak je správný se. Páteř úplně vytažená vzhůru, temeno hlavy nahoru. Uvědomíme si pak ramena, stáhneme od uší dolů a malinko dozadu, tak aby lopatky krásně přilehaly k tělu. A co břicho? Nemáme povolené, trošku vtáhneme svaly pánevního dna nahoru vzhůru a malinko stáhneme břišní svaly k sobě. Takhle cítíme, že máme i vytaženou a rovnou bederní páteř.
Teď budeme pracovat s dechem. Nádech můžeme opět do břicha, nebo dostatek můžete celou tu dechovou vlnu nádech. A s výdechem budeme tlačit rukama do kolen a zároveň s tím se nám automaticky trošku vtáhne pánevní dno. My to cítíme, výdech, jak zatlačíme rukama do podložky. Nádech povolíme jak napětí v rukách, tak povolíme pánevní dno. Takže jdeme na to, hluboký nádech, povolte břicho a výdech zatlačíme rukama, vtáhneme svaly pánevního dna. Rovná záda, vytažená hlava, ramena dozadu a dolů. Povolíme. Nádech. Celý dlouhý výdech se stáhneme svaly. Rukama tlačíme do kolen. Nádech. A výdech. Vypadá to, jako že se vůbec nic neděje, ale my uvnitř cítíme, že se děje hodně. Občas, když sedíme a hrbíme se, tak se na toto cvičení můžeme vzpomenout. Právě takhle se nám správně aktivují ty svaly, které drží páteř rovnou. Hluboké svaly, hluboký stabilizační systém páteře. Stačí pár opakování, srovnáme se. Máme krásně zpřímenou páteř. Stáhneme lokty k tělu s výdechem. S nádechem opíráme jednu ruku vedle těla a druhou protahujeme. Spíš než bychom se extra zlomili, tak se snažíme vytáhnout do mírného úklonu. Výdech. Pardon, nádech je vytažený v úklonu. Výdech je, když stáhneme lokty k tělu. Nádech. Zase mírný úklon. Pohled můžeme trošku směřovat vzhůru. Lehce rotujeme hlavou, tím se nám srovná trup. Výdech, lokty k tělu, mezilopatkové svaly. Nádech, mírně protahujeme páteř. Zároveň jsme v tom úklonu, které ještě připomínám úklonu nádech, tak tam cítíme, že se nám protahují mezižeberní svaly. Výdech, lokty k tělu. Nádech, úklon. Jenom mírný vytažení. A můžeme dokončit. Ruce se srovnáme do svícnů. Hlídáme se rovnou páteř, malinko zpevněné břicho, ramena stažená od uší dolů, hlava vytažená. A budeme střídat. Zatlačíme lokty dozadu, cítíme mezilopatkové svaly. Stáhneme lokty k tělu. Pořád máme ruce dozadu, ale srovnáme se do svícnu. Výdech můžeme uvolnit. Stáhneme. Přitáhneme. Pořád jdeme s loktama nahoru. Výdech uvolníme. Zase plynula s dechem. Nádech dozadu, výdech stáhnem. Nádech a výdech. Povolíme s tím takovou úlevu trošku. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Ještě se hlídejte hrudník. Není to to, že by nám šel hrudník dopředu a ruce dozadu, ale držíme záda rovně. Pracují jenom ruce. Ještě poslední opakování. Nádech, ruce dozadu. Výdech, lokty k tělu. Nádech nahoru. Výdech povolíme. Můžeme proplést prsty a vyhrbíme se. Brada na hrudník, protahujeme ruce dopředu, zakulatíme celá záda. Výdech. Nádech, propleteme prsty za zády, stáhneme ramena dozadu, protáhneme prsní svaly, zapažíme. Otevíráme hrudník a ještě jednou výdech vyhrbíme. Nádech, záklon. Vyhrbíme. A srovnáme se. A ještě na závěr
Pokud cítíte napětí v trapézech, můžeme několikrát přitáhnout ramena k uším a povolit. Zase se hlídáme, ať se nám vytahují jenom ramena vzhůru, ale ne dopředu. Takže střídavě napětí v oblasti trapézů a výdech povolíme. A ještě protáhneme šíjové svaly, levou ruku opíráme do podložky vedle sebe, jdeme úklon, pravé ucho k pravému ramenu, případně můžeme lehce povytáhnout, malinko si pomoct, ale zároveň táhneme rukou do podložky. Dva nádechy, výdechy, srovnáme hlavu a to samé na druhou stranu, zatlačíme pravou rukou. Úklon doleva, držíme lopatku u těla a můžeme lehce táhnout. A zároveň tlačíme pořád rukou do podložky. A zároveň máme rovná záda, malinko zpevněné břicho. A srovnáme. Tak co, cítili jste, že se něco děje, že trošku posilujete, ačkoliv to byly takové mikropohyby? Já doufám, že ano. Důležité je, abyste hlavně cvičili tohoto sestavu pravidelně, protože jenom tak můžete na sobě máknout a může se něco trošičku zlepšit. Tak cvičte a mějte se pěkně.